La. Věděli jste, že nejlepší olej na smažení je krém na atopický exém. Co se děje? Mě bolí bříško. Mě se chce strašně. Začíná děsivej příběh šílené rodinky. Tak. Pondělí. Ráno. Kde jste všichni? Pojďte sem do kuchyně, já vám něco chci říct. Já už jdu. Co se děje? Amy si na sebe zavolala, jo? Tak všichni pozorujte, co je zase. No jaká Amy? Maminka snad, ne? Aha. Kde je Tails? Tailsino? To je, já jsem zrovna hrál. Já si tady lehne, jsem strašně unavenej. Tailsy, to je moje noha. Kde je Super Soniček? Super Soničku, sedí si, prosím tě, nelítej tady jak povetlo. Takže milá rodinko, chtěla jsem vám říct, že budete dneska a zítra sami doma. Proč? Já jedu do Ostravy na hřbitov uctít památku králička Ťuflíčka, donést mu tam čerstvou mrkev a čerstvý kytičky a zapálit ale, mu svíčku. A proč mu to musíš nosit, když už tu mrkvičku nejí? No nejí tu mrkvičku, ale máme to prostě jako vzpomínku na králička Ťuflíčka. Aby věděl, že jsem snad jinde zapomněla. Takže, tím jsem vám chtěla říct, že se o sebe musíte postarat. Tam máte připravený maso. Udělejte si s tím, co chcete, udělejte třeba řízky. A já jedu, uvidíme se zítra. Pa, pa, pa. Pa. Co se děje? Ach, máma jede pryč, vrátí se zítra. Aha, já se jdu projít, já jdu do cukrárny. Tady máš peníze, jo? Já mám dochod. Jaký důchod, víš? Já se tady peníze. Tak, kluci. Tails a Monster uděláte řízky. Cože, já jsem to nikdy nedělal. Hele, tady máš kuchařku. Kuchařinka. Hele, co budeš dělat těm řízkům? Kolínka? Ne, kaši nebo brambory, vyberte si. Tak rejži. Ne, rejži se nedává. Bramborový knedlík? Ne. Tak houskový knedlík? Ne. To se nedělá k řízku, ty trdlo. Tak kaše nebo brambory? Krupicovou kaši. Ach jo. Bramborovou. Hele, tady to je v té kochařce. Všechno jo, tati by to zvládne. Tak běž, ale tak nás tady neruš. No, tak jo. Tak, co tady píšou? Kuchářka pátečníky. Začátečníky. Dobře. A tak tady píšou. Zmažené hovězí, teda soničí řízky. Tady to je. V trojbobalu. Z brkaši. Trojobalu. Co je z brkaši? Co je brkaše? Kaše. No co je brkaše? To nevím. To je nějaká brkaše. Brr, asi jako brr. Brr. Jako, asi je studená nebo. Ne, nebo že je hnusná. Brr, kaše. Tak ale já nechci řízky z brr kaši. To je jenom jako z kaší. Že jsou to řízky z kaše? Ne. Že to jsou kaše řízky? Ne, jsou to řízky z kaší. Řízky z koše. Jako s kým čím? Jo, s kaší. Ale nevím, co je z brkaší. Ty jsi řekl br. Z brkaší. Je to z kaší. Z brčkaší. Je to z kaší. Kaši z brček. To neřeš. No takhle, z čeho budem dělat tu kaši? Z brambor. Alebo z řízku. Já vím, to jsou totiž ty řízky. Řízky. To je kaše z řízku. Ach jo. Tati, co je z brkaší? Z br tečka kaší, z br
bramborovou kaši. Řízky s bramborovou kaší. Chápete to? Aha. Ne. Aha. Já bych chtěl dělat řízky s brrr kaší. Tam neřeš, tak tady čas. Tak, maso. Opláchněte sonečí maso, nebeme, jsme kanibalové. Opláchněte maso. Mepřové, nebo kuřecí, nebo telecí, nebo hovězí. Morčecí, co je morčecí? Hovězí. Hovězí, řízky jsou přece vždycky toho z kuřecí nebo vepřový. Aha, no tak z prase. No, tak my máme... Musíme jít ale někam sehnat prase. Ej, vlastně tady máme to maso, teď nám opět nechala malá. Jste za maso, to je nějaký... To smrdí. To se musí uvařit, hele, tak mi to dej. Počkej, tady je to maso, hele, to je takový kus masa, to je nějaký ptačí maso, ne? Ne, uvařím. Počkej, to se nejde musí nakrájet na plátky. Ne, musíš to nejprve umýt ve vodě. Tak to hoď do rybníka. Ne, tady do dřezu. Ach jo. No, dobrý, už to, ať to jak klouže to tady, počkej, aby. Tak to dáme na stůl, tak. Nakrájejte na plátky. Tak ne. Kde je ten nůž zase? Ne zase. Tak tady je, tady je, tady je. Ne, tak. Ježiš, mě se ten už zlobil. Dej mi nějaký jiný. To je mámy nejoblíbenější nůž, sakra. No toto ne, ne. Tak ho schováme. Ještě, kolik je chtěl. Ježiš, to tak třeba tenhle by nemohl jít. Jde líp? Já. Fajn, to je strašný, jak to někdo může dělat tato. Jeden plátek má se. Kolik nás bude, kolik mám dělat plátku? No přece, hele, udělej jich hodně, protože těch, protože nás těch, třeba každý dva. Každý dva, no tak. Pro Super Sonička dáme asi jenom jeden, malej. To bude mít zítra hlad. Takže. Tak, dobrý. Takže je malej, no tak mu dáme taky dva, tak dva, čtyři. Přines mi sůl. Šest, osm, takže ještě osm plátků. A soli, tak mi přines sůl. Dobrý. Počkej. Aha, to je cukr. Ježišmarja. Já se tady pojádám tý skřínky. Tam je pavouk. Velkej. Ale ten nebudu, toho nebudem dávat do těch řízků, ale. Ne, to ne, ale podívej se. Aha. Ježiši. Fuj, ten je hnusnej. Hele, počkej, víš co, přines mi... Já se bojím pavouku a hodně. Přines mi to, jako tu krabičku, já ho chytím do krabičky. A pak s ním uděláme pokusy. Ale máme dělat řízky. Tak, a co kdybychom ho taky obalili? Tak jo. Uděláme pavoučí řízky. Tak jo. A potom že ti budou zvracet. Hele, už jsem ho našel. Už jsem ho chytil. Ale vezmi si radši rukavice. Protože potom budeš mít strašnou vyrážku. Ne, já ho takhle obalím. Hele, už se ti tam dělají pupínky, už dobrý. To vidím. Tu sůl přines, nevymýšlej si, sůl. A jedno to vypadá jako sůl, a to to nějak šumí z toho, no to je jedno. Vajíčka, třebu vajíčka. Hej, zase Super Sonic. Jdi ke slepicím pro vajíčka. Vysotice nemáme. Aha. No tak, tady jsou, kupovaný. Jak se to s vajíčkem dělá? Hele, musíš si tady takhle vzít nůž. No. Takhle do něj praštíš a takhle rozklepneš. Aha, a co dál? Potom ho rozšleháš. Ty jsi nějaký chytrej, ne? No, protože se pomáhal mamě. Tak jo, a teďka strouhanka. Najdi já se tady podívám. Hele, to vypadá jak strouhanka. Jo. Nevím, co to je, ale vypadá to jako strouhanka. Tak to v tom obalíme. A nebo, počkat, my nemáme, to není strouhanka. A co kdybychom to obalili v šlupkách od brambor? A víš, co vypadá jako strouhanka? Ne. Písek. Tak jo, já, hele, tam je z pískoviště, já zaletím do parku. Jo, to vypadá úplně jak strouhanka, to někdo nepozná. A bude to taky křupat. Dobrý, no to je super, podívej, jak to držíš na tom. Pěkný řízeček. Ale ještě to musíme obalit v
ještě to musíme dát do toho vajíčka. No ještě mouku potřebujeme. To jsem udělal. No tak to říká dále. No, volej, potřebujeme volej na pánvičko. To ještě musíme obalit. My jsme to nenamlátili paličkou. To jsem viděl, jak to máma jednou dělá. Tak to namlátíme teďka, na to budu skákat. Au, dobrý, stačí. Tak, vezměte pánev a dostáte olej. Olej nemáme. Nemáme. Něco napadlo, no. Co kdybychom tam dali krém? Že jo, no. Je stejně mastný, stejně s tím máme hezký mastí, jak mastidlo. Tak. Mě vždycky někdy i maže do oka, faj. Tak to tam prdni. Daj ještě taky. Dobrý. Ja? To voní. Sice to nevoní moc, tak jako sladký to voní. No to nevadí. Takhle řízek. Když to jak syčí, tak škvíří. Hele, rychle to otoč, ať to nespalíme. Tak, kluci, tak jak běž, vám to běž, je? Běž. A, promiň. Tak. Hele, další. Hele, ty jsi neudělal tu kaši. To kaši. Si děláš na bramborovou kaši, tak kde mám ty brambory? Dělej, já tady udělám ty řízky. No. No. Ty jsme šikovný, bychom se mohli tím živit, bychom mohli mít otevřít ty restauraci. Řízky. No, právě. Řízky u monstra, u Tylse. No. Monstro Tyls řízky. Tak. Ne, nikdo nemá na nás. Hele, už jsem to tady oškrábal. A ještě oškrábám jednu. Hele, tak řízky jsou hotový. Ještě. A na brkaši potřebuje. Uvážte vodu. To jsem už tady uvařil. Tak to tam do toho dej. Hele, to vím, jak se dělá toto. Ta voda je nějaká taková světla, já bych tam něco přidal. Ona ta voda je vždycky taková hnědá, nevíš, co ta máma dává do ty vody? Já nevím. Já myslím, že jak je to hnědý, tak tam dává trochu bahna. Fakt? No vždycky to je takový hnědý. No právě, já jsem si taky říkala. Hele, tak já skočím tamhle před barák pro nějaký bahno, jo? No vidíš, to už to má lepší barvu. Tak tam dej ty brambory. Tak. Fuj, to smrdí. No nevaní to úplně, když to vaří máma. Tak tam dáme, tak to tam dáme tak jako hodně soli. Tak já. Aby se to nepoznalo. Počkej, já to tady jenom, už je to uvařený, tak já to takhle rozšlehám, jo? Jo. Brrrr, oh, monstre, drž to! Dobrý. Dobrý. Teď tam dáme tu hodně tý soli. Mhm. A tady je nějaká... Hele, dej tam tohleto celý kilo. Tak jo. A ještě to rozšleháme. Necháme. Tak, a ještě bychom si k tomu něco měli, třeba nějaký salát, ne? No. To překvapení. Hele, když to natrháme trochu trávy venku, jo? A ta je počuraná. To upláchne, ty to nepozná. Nebo si můžeme vzít pažitku. No vidíš, ty máš dobrý nápady. A jak vypadá pažitka? Taková rovná. Vypadá trošku jak tráva. Tak přeber trávu venku, to budem říkat, že to je pažitka. A nahází to do ty kaše. No, tak já. Tak hele, dobrý, tady uklidíme trošku. Tak, teď to jenom takhle. Tady přostřeme. Tak, a zavoláme k pobědu všichni. Opět! Opět! Výborný opítek! Ale monstre, no. My jsme si neuvědomili, že my to taky budeme muset jíst. A teď to voní, teď já na to mám strašnou chuť. No já... Myslíš, že to máma dělá nějak líp nebo co? Ale ne, vždycky hele, takový ty její, vždycky jsou takový vodolatý. My jsme zapomněli toho pavouka obali, já jsem ho dnes ven. Babičko. Babička. No já jdu z cukrárny, chlapci, tady to nějak zvláštně voní. Ale to neřeš, jdi už ke stolu, jo? Co jste tady dělali? Nechoďem. Dobře, no. Tak. Tati, super soníku. Pojďte. No, trošku to tím je voní, ale to nevadí. Super, no. Soníčko. Já jsem tady už. Ne, tak to ochutnáme. Tak tady máte všichni řízečky, tady talířky, tady kašička. Na ty jsme si dali zvlášť záležet, viď? Ano, hodně. Ne? Tak jdeme jíst. Tak kaše. To nějak křípe mezi zubama. No tak každý je nějaká divná, co se tam dávali kluci? No ne, nějaká... to co máma vždycky, my jsme to dělali přesně podle mámy, tak nám řekla. No. Ta kaše...
Hele, zkusím ten řízek. Já. Hrozně chřupe. Co to? Ježišmarja, to nějak divně smrdí. Babičko, víte, jak jsme se snažili. Ještě ten řízek. Ještě musím vykašlat to. Co jste to tam kluci dali místo, to není strouhanka, to je, co to je za divnou žmalka hmatu. To je speciální, jo, to je taková speciální písečná strouhanka, to jsme koupili, teda dostali. To je teďka nová sleva, akce. Ježiši, mě to zalezlo za proténu, já si to musí být vypláchnout tu pusu. Ježiš, mě například být nějak špatně. Možná jsme to přehnali. Moje chle! Mě bolí bříško. Pojď sem, super Soničku. Tě odnesu do postýlky. Ježiši. Boj, to jsme asi přehnali. Boj, vydejte, já nemůžu ani vidět to jídlo. Monstre, pustě na záchod. Tady tam je babička. Já jsem se musela vykadit do ty kaše. Já doufám, že to už nebude nikdo. Já jsem se musela vykadit do toho hrnce. To se mě fakt špatně, jak to se mi fakt čůra na kaně, to fakt není. To vyhodím do koše. Ne, můžete mě pustit. Tady tam je babička. Už je to volný. Pusťte mě tam. Ať se chce zase, pusťte mě tam. Ty holomci, co jste to uvažili, vy jste nás chtěli zabít, nebo co? Já jdu zvracet to ven, na dvoje. Já jdu zvracet do mami. Já jdu zvracet do postele. Já jdu zvracet na telko. O 2 hodiny později. Ježíš, mě je tak strašně špatně. Já se na to jídlo ani nemůžu ani podívat. Já jsem to vyhodil do koše, musíme ty odpadky odníst, než to uvidíme. A bolí mě strašně břicho. Mě taky, já už jsem proprděl si kalhoty. Já jsem na chvilku spal a já jsem ve snu prděl tak strašně, že mi vyleděl bobek. A že to bude uklízet. To neřeš, to máma uklidí. Já jsem nakadil do toho hrnce. Já jsem se tady nakadil do toho talíře. My jsme to asi měli uklidit. No tady to smrdí všude, tady talíř je nakakáno, hrnci je nakakáno. Super, Soničko, ne, nebudeš tady kakat do trouby. Kde je Soniček? Soničko? Já budu muset zavolat pohotovost. Haló, tady ambulance, prosíme, my jsme všichni otrávení, musíte pro nás přijet. Ale musí ještě říct, kdo je všechno otrávený. Tady babička Silver Soniková. Její syn je otrávený. Ulice Sonic, to je smalý super Soniček, monster já. A i my, no ta není doma, kluci Vasily. Dobrý den, ježiš, to smrdí. To tady. Super, zamotala hlava, tady to smrdí. Ježiši, tady to je spoušť. To je hrůza, já musím zavolat posily. Haló, tady na sanita. Prosím vás, potřebujeme ještě 2 sanitky. Ano, přijedeme. Už jsem tady. Kolego, musíme to tady. Ježiš, tady to smrdí. Musíme všechny nabrat na nosítka. Nejdřív jsem toho malého opištěnce. Pojďte, tady to. Do sanitky. Tak. Pojď na mě zvrací. Pojď, musím ho chytit. Tak další do sanitky. Tady ten je úplně otrávený. Do sanitky, tady nějaká stará paní. Do sanitky. Takže to další zvíře. Do sanitky. Je to všechno? Projďte to tady. Fuj, to se nemohu vydržet. A to je hrozný puch. Ale vypadá to, že kromě hovínek už tady nikdo není. No to bude mít teda dost, paní, až sem přijede. Zachadí sanitku? No tak já to budu uklízet, já teda nevím.
tak. Oni tam ještě úplně se vykavil. Tak jsou k nemocnici. Fůj, to byla cesta, no to bylo strašný. Musíme tu sanitku nechat vystříkat normálně požární hadicí, protože všude od stropu až po podlahu, tam je to ale všude hnědý. Ale musím udělat nějaké vyšetření. Já, tak jdeme, podvezeme a jdeme. Ježiš, fůj, to bylo hrozný. U nemocnici. Tak. Takže nejdřív vezeme toho maličkýho na pokoji. No jo, to bude dobrý, já ti vypompuju bříško, jo? No jo, musím ti strčit do pusy, kde takovou... Poslouchej, chceš, aby ti bylo špatně? Tak, tady... Tak, já ti dám napít takovou vodičku a pod ní se ti udělá dobře, jo? Už to bude dobrý, teďka musíš spinkat maličkej, jo? Musíš spinkat. Tak další, vezmeme tady toho žluťáka. Tady máš vodičku. Tak, už se ti udělá dobře, jo. Tak, když taky dobře spínkat. Tak, pak sem vezměte toho, tu zvíře. Tady máš vodičku. A je byto, ne, prskej to po mně, ty. Byto. Tak, to se ti udělá dobře. Tak, teďka vezmete toho modráka. Já jsem jejich otec. Otec, tak se napijte, pane otec. Víte, to vám dělá dobře, to chlapík, dobrý, tak pojďte taky na pokoj s něma, s mraďochama. A teď ta stará dáma, dobrý den, paní, tak se vypnapíte, jo? A nekousejte mi do prstu, nekousejte mi do křídla. Hej, malej kolega, si vás pamatuju. Šš, ticho, víte. Tak pojďte s něma na pokoj, už vám bude dobře, jo? Dámečku, tak. Ale musí ještě zavolat Amy. No, Amy přijede domů. O několik hodin později u Sonika doma a u šílené rodinky. Jsem doma, radí. Ježiši, co to ty je za růzu? Kdo nakadil do té kaše? Kdo nakadil do talíře? Kdo nakadil do odpadkového koše? Kdo nás vracel do umyvadla? Kdo nás vracel do vany? Kdo nás vracel na strop? Kdo nakakal na podlahu? A kde jsou všichni? Tady je vzkaz. Umíráme. Jsme v nemocni. A tečka z hovínka. No to je nadělení. Jedu do nemocnice. Ještě to musí potkat toho doktora. Dobrý den. Dobrý, pojďte maminka od ty rodinky. O, no tak, hledáte je. No, jsou tady všichni na pokoji. Myslím vás, co se stalo. No, ona to tam, já to mi to vám řekne, no, jak, my jsme zavolali sanitku, protože ta stará babička volala sanitku, protože všem bylo strašně blbě, všude nakadili, nevíme proč. Bylo nakadění do kaše, no tak jsme je teda odvezli. Na pokoj. Kde mám manžela, prosím? Soniku? On ještě spí. Monstře, všichni spí. I se slunče takhle. No to je nadělení, všichni vypadají hrozně. Tak já nevím. Ale oni by se za pár hodin měli probudit. Tak prosím vás, tak mi zavolejte. Teda za pár minut. Za pár minut, jo. Víte co? To spíš za pár hodin. Já jdu domů uklidit a pak přijedu, jo? Tak jo. Tak. Já vám zavolám, jo? Tak doma to jako uklidila. O 2 hodiny později. Tak jsem tady. To bylo to nejhorší, co jsem kdy uklízela. Tak. No a teďka právě se před pár sekundama zbudili všichni. Tak. Soniku. Co se děje? Kde to? Proč jste v nemocnici? Ano? Tak Soniku, můžeš mi říct, co se tam doma stalo? Já jsem... No, oni kluci dělali kaši a já jsem si myslela, že to zvládnou sami, takže jsem je tam chodil kontrolovat, ale oni mě furt vyháněli. Tak jsem vůbec nevěděl, jako,
co do toho dali, nevím. No tak to já ti řeknu naprosto přesně, co do toho dali, protože jsem byla doma a viděla jsem, z čeho vařili. Oni udělali. Kluci! To co je? No pojďte sem, už můžete stát, nebo si tady lehněte. Já půjdu na vozíček. Tak mi řekněte, z čeho jste dělali ty řízky. No, my jsme dělali... Nejprve ty brambory. My jsme tam dali to hnědý, co tam vždycky dáváš, to bahno. Ty bahno, kdy tam dávám kmín. Ať je to vždycky takový hnědý a pak jsme tam dali trochu víc soli. Vy jste tam dali celý kilo soli. Ale mně nepřišlo, že to byla sůl. Já jsem si myslela, že to je takový zahušťovadlo, víš, do ty kaše. A na čem jste smažili ty řízky? No na pánvi. No a co jste na tu pánev dali? No my jsme nemohli najít olej, tak jsme tam dali tu biodermu. Vy jste dali krém na exém? Bože. A... No tak a kde? Ty jsi zapomněla koupit olej. No to jsem nezapomněla, teď olej máte vedle toho, vedle sporáku. To žlutý? No to je olej. No tak jak jsme to měli poznat? No to, protože je na tom napsáno olej. Ale tam jsem, já jsem si toho všimnul, ale já jsem zrovna po mně monstr něco chtěl, takže jsem si to nestačil přečíst. No a z čeho jste dělali strouhankové šikulové? Z písku. No ale protože ty to máš, to je stejný křupavý, my jsme mysleli, že už mi nic neříkejte. Takže jste otrávili celou rodinu. Doma to vypadalo jako, když vybuchne septik. No to je. Já vás už teda nechám asi kluci vařit. A nebo víte co? Ještě líp. Půjdete na kurz vaření někam. Ne. Profesionálovi. No protože tohle to není možný. Ach, no. Se člověk nezavděčí a my jsme vám chtěli udělat jenom dobrý řízky. Čiže my jsme nevěděli, ty kuchařce psal takový nesmysl. My tomu nerozuměli. Jaký, nějakou brkaše. Jo, tak jsme udělali brkaši. A to byla správná brkaše, mě taky nechutnala. Tak jo. Tak a vidíte? Tady máme všichni ponaučení. Nenechávejte tyhle ty dva samotný v kuchyni, jinak skončí celá rodina v nemocnici. No to možná.